Řekněte mi ten příklad, jak zní. 76 minus 47, dobře. Tak, tady máme připravený dřívka. Černý jsou desítky. Modrá je celá desítka. A žlutých máme kolik? Takže tam máme dohromady 76. Jo? A kolik máme odebrat? Máme odebrat 47. 47, dobře, tak odeberte 47. Dobře. Dobře, kolik nám zbylo? 29. Super, tak si to napište.